Toto je nový Patrik. Vždycky je nový Patrik, nikdy ne starý Patrik. Ej. Vím, že lidi by to nechtěli, ale PTK je tady. Nech mě píčo jet, smrde rozjíždět mý bary. Jsem heavy a levituju zase jako debil. A demi, mám píči seru uprostřed penny. Dej gramy na stůl, ne protože je to cool, ale protože to hulím naplno, voni na půl. Není cool, bejt koko, tak nebuď. Já nahrávám to, nahrávám to píčo. Teď tě neru, jsem se zrušil a tušil, že tvá bič napíše. 4 telefony, Patrik je pořád na čísle. Číze do kapsy a bongy do kufru. Tvoje show je nudná, vole, v polovině usnu. Musím to dělat denně, pokolo mě sračky. Můj úkol je posílat kokoty na svý značky. Takže zapni si plyn a potom škrtni. Jestli nemáš na to koule kokote, tak radši zdrhni. Haha, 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 ej.